No řekněte, není to krásný pohled? Myslíte ten traktor, co veze jakýsi náklad? Teď jste tomu tedy dal. Jakýsi náklad? To je přeci chmel? Omlouvám se, jestli jsem se vás nějak dotkl, ale asi nejsem ten správný patriot. To ani nemusíte být, ale zkuste si jenom představit, že podobný obrázek jste tu mohl vidět již v 10. století. Nechcete mi snad namluvit, že se tu v té době proháněly traktory? Vidím, že s vámi bude ještě těžká práce. Nejde o povozy. Ty se v průběhu staletí samozřejmě měnily, ale o jejich obsah. A tím byl samozřejmě chmel. Žatecký chmel. Žatecký nebo snad nějaký jiný, je to tak důležité? Chmel jako chmel? V tom se, pane kolego, ale hluboce mýlíte. Označení žatecký chmel může používat pouze jemný aromatický chmel vypěstovaný v žatecké chmelařské oblasti. Ta zasahuje celkem do 6 okresů a její celková výměra je více než 3000 hektarů. Po vašem fundovaném výkladu musím připustit, že moje zkušenosti z této oblasti jsou poměrně chatrné. S prominutím, oni vůbec nějaké jsou? Tak to mě trochu podceňujete. Chtěl jsem mluvit o dočasné a kromě osobní účasti jsem si o této události i něco nastudoval. V tom případě si vás docela rád poslechnu. Dočasná byla původně středověkou oslavou a byla spojována se žateckým vinařským cechem. Zajímavostí totiž je, že ještě v 16. století se na Žatecku pěstovala vinná réva na stejné rozloze jako chmel. A tak vinaři spolu s vinobraním každoročně na oslavu dočesání posledního chmelového štoku pořádali také dočesnou. Výborně. Zdá se, že nejste tak úplně ztracený případ. Já bych jen doplnil, že v poněkud upravené podobě a bez vína se dočesná dochovala až dodnes a každoročně na konci léta láká tisíce návštěvníků na dobré jídlo, zábavu a především pivo, kterého se tu za 2 dny vypije celkem 130 tisíc půl litru. A samozřejmě nemohou chybět ani tradiční chmelové a pivní soutěže, jako je ruční česání chmele nebo tanec s korbelem piva na hlavě. Když jste tak dobře informovaný, kolik byste řekl, že tady každoročně přivítáme pivovarů? Asi hodně. Nebudu vás napínat. Je to téměř 50 pivovarů, které představí více než 100 druhů piv. Tak to bych asi určitě nestačil všechny ochutnat. A představte si, že někdo to má dokonce v popisu práce. Není to příliš rizikové zaměstnání? Spíš odpovědné než rizikové. V rámci dočasné se totiž v Chmelařském institutu koná odborná degustace piv. Svým rozsahem patří tato akce mezi nejvýznamnější degustace v České republice a její výsledky jsou mezi pivovary velice ceněny. Myslím, že to by pro mne asi nebylo. Zůstanu radši u některého pivního stánku. Vidíte. A já vám chtěl navrhnout, abychom se posunuli zase o kousek dál. Pokud nabídnete něco zajímavého? Co třeba nějaký film. Počkejte, myslel jsem, že to bude exkurze po Žatci a ne návštěva biografu. Ale to se vůbec nevylučuje. Žatec je rájem filmařů a jejich díla můžeme vidět na výstavě Žatec ve filmu, která je součástí renesanční sladovny. Opět musím uznat, že tady moje vědomosti zcela pokulhávají. Aspoň, že si to někdy přiznáte. Sladovna vznikla na konci 16. století a svému účelu sloužila 200 let. Jedná se o nejstarší dochovanou sladovnu v České republice. Tak to je už pěkná historie. A je vůbec zázrak, že se jí podařilo zachránit? Rekonstrukce začala v roce 2010 a dnes tento unikátní architektonický skvost kromě jiného nabízí galerii moderního umění, přednáškový sál, malé televizní studio pro děti a samozřejmě expozici věnovanou historii sladovny a její záchraně. A jak se tak dívám, je odtud už jen co by kamenem dohodil k zóně technických památek chmelařství na ulici Pražského předměstí, které je kandidátem pro zařazení na prestižní seznam památek světového dědictví UNESCO. Jako úvod k další zastávce jste si to připravil opravdu svědomitě. Kde tedy začneme? Co takhle? Podívat se na jednu opravdu světovou raritu.
Nepřeháníte to trochu s tou světovostí? Vůbec ne. Chmelařské muzeum v Žatci je opravdu největší expozicí svého druhu na světě a na několika podlažích nabízí návštěvníkům široký pohled do historie i současnosti českého chmelařství. Upřímně řečeno, nebýt u exponátů popisky, asi bych některé jen těžko identifikoval. Třeba tady, nepoužívá se to na lámání v kole? Nejsme v Mučírně, ale ve Chmelařském muzeu. A tohle je chmelový výtah. Děkuji za informaci. Raději se už budu vyjadřovat jen k těm exponátům, které bezpečně poznám. Například? Například tady. Účetní kniha je účetní kniha. Myslíte, že taky falšovali zápisy? Vaše starosti bych tedy chtěl mít. Radši mi řekněte, jak se vám tu líbí. Je to úžasné. A skoro se nedá věřit tomu, kolik zajímavých a výjimečných exponátů se tu podařilo shromáždit. To jste řekl opravdu výstižně. A teď prosím otevřít tamhle ty dveře. A hele, terasa s výhledem. Začínám již tušit, kam se přemístíme nyní. Nepospíchejte tak. Pěkně po pořádku. Víte, co důležitého se stalo v roce 2009? Samozřejmě, oženil jsem se. Myslím, z hlediska Žatce. Tak to se tedy nechám podat. Začaly stavební práce na projektu chrámu chmele a piva, který se stal mekou všech milovníků piva a opírá se o místní chmelařskou historii i současnost. Rychlost pracovního tempa je opravdu příkladná, takže máme hotovo a můžeme vyrazit na věž. Vy jste nepoučitelný. Tak za prvé žádná věž, ale chmelový maják. A za druhé, nejdříve nás čeká labirint, na jehož konci bude poklad. Říkal jste labirint? To bych se mohl i ztratit. Zcela určitě. A potom budete po zbytek života bloudit mezi chmelovými žoky. V tom případě se budu držet vás. Ona jistota je jistota. No vidíte. A máte to za sebou. Čeho já se ještě nedočkám? Ještě, že jsme již u cíle. Skleněná chmelová šiška jako symbol. Poklad zdejšího kraje. A teď už konečně slibovaný chmelový maják. Pojedete výtahem nebo půjdete pěšky? Vzhledem k tomu, že nás čeká výšlap 42 metrů, vybral bych si radši výtah. Děláte dobře. Cestu nahoru vám zpříjemní 3D animace. Dáte si let raketou do vesmíru nebo balónem nad Žatcem. Dávám jednoznačně přednost Žatci. Tak si nasaďte brýle a jedem. Pěkná panoramata, jen těch komínů je tu nějak moc. Teď vás omlouvá jen neznalost, jinak je to rouhání do nebe volající. Řekl jsem snad zase něco nevhodného. Komíny jsou symbolem Žatce a jeho slavné chmelařské tradice. Sloužili k odtahu sirných plynů a byly vystavěny v poměrně krátkém období od poslední třetiny 19. století do počátku 20. století. Takže z ptačí perspektivy teď sledujeme pražské předměstí. Přesně tak. Právě zde byly budovány sušárny, balírny a sklady chmele a vznikl tak celosvětově unikátní komplex průmyslových staveb propojených náměstíčky a ulicemi. Děkuji za vyčerpávající informace, ale podívejte se dolů, něco se tam děje. Pokud myslíte to hemžení národa, díváte se na chmelmarš, což je recesistický průvod homolupulů v rámci chmelfestu. Chmelmarš, homolupulové, chmelfest, myslím, že si budu muset nechat doplnit vědomosti. Homolupulové byli vlastně nejstarší pivaři. A máte na to nějaké důkazy? Stačí se jenom rozhlédnout. Máte tady zbytky pivního sudu, a tohle je nejstarší pivní účet. Důkazů je tady spousta. Jak vidím, homolupulové přežili až dodnes. Správně. Jsou stálou součástí chmelfestu, který se každoročně pořádá na počest jarního probouzení chmele. Aha. A kam všichni jdou? Nejdřív se zastaví u nejmenší chmelničky na světě, kde proběhne požehnání žateckému chmelu a také symbolické naražení májového ležáku. A potom už je to jen pár kroků do žateckého pivovaru. Tady už bych se orientoval i já. Pivo, zábava, pohoda. Doplnil bych ještě jednu hodně očekávanou akci, a to memoriál Lojzy Lupulína. Jak se tak dívám, tyhle disciplíny na olympiádě asi nenajdeme. To ovšem neznamená, že některé z nich nevyžadují celoroční intenzivní trénink. Co kdybychom využili přítomnost v areálu pivovaru a trochu se tu rozhlédli? Dobrý nápad.
Pivo se zde vařilo již od roku 1261, kdy vznikla společnost žateckých právovarečníků a zájem o něj byl v Čechách i na Královském dvoře. Tak to je už pěkná řádka let, ale minulostí pivovar určitě nežije. To by ani nešlo. V současné době má žatecký pivovar výsadní postavení na lokálním trhu a především úspěšně vyváží své pivo jak do států Evropské unie, tak do zámoří. Že bychom ochutnali od každého druhu? Jestli si troufáte. Ale mějte na paměti, že v současné době se zde vaří celkem 9 druhů piv. Dobrá, z důvodu zdárného dokončení našeho pořadu to raději necháme na jindy. Ale řekněte mi, když už brouzdáme tou historií, co sklizeň? O té jsme dnes ještě nemluvili. Vy už jste chmelové brigády nezažil, co? Něco jsem o tom slyšel, nemuselo to být úplně špatné. Tak já vám dám takový malý exkurs. Zbalíte si do kufru samé důležité věci, vesele nastoupíte do vlaku a odjedete na místo určení. Tam na vás v ubytovně čekají čerstvě nacpané slamníky, abyste mohli po práci odpočívat. Nafasujete pohodlnou stoličku a koš, věrné společníky po celou dobu brigády a potom už s úsměvem do práce. Samozřejmě, že na vás čeká chutný oběd a po směně vydatná koupel. Mám pokračovat? Nemusíte. Myslím, že pro ilustraci by to úplně stačilo. Popravdě, ono to v současné době už bude vypadat asi také trochu jinak. Máte pravdu. Namáhavou práci, podobně jako i v jiných odvětvích, nahradili v průběhu druhé poloviny minulého století stroje. Takže naruční česání, jak je známe z chmelových brigád, už můžeme leda tak vzpomínat. To by asi naši předkové před těmi téměř tisíci lety koukali, jak to dnes odsýpá. Možná koukali, ale i oni chmelu věnovali velkou péči. Od výsadby až po sklizeň. Chmel mohli vysazovat jen čisté panny, a to v době, kdy šel měsíc do úplňku. A při práci na chmelnici bylo přísně zakázáno zle a oplzle mluviti. Za takový přestupek musel provinilec sníst tři lžíce kolomazy. Sakra, žádná procházka růžovým sadem. Sakra je klení. A tak to máte za tři lžíce. To jste mě tedy dostal. A nešlo by, že bych vás místo toho pozval na tři žejdlíky? Záleží na tom, kam bychom na ně vyrazili. Já bych navrhoval restaurant u Orloje, který je součástí areálu chrámu chmele a piva. Ten Orloj je opravdu skutečný? Samozřejmě. A jako vše v chrámu chmele a piva, má i tento hodinový stroj svůj příběh. Moc pěkné, ale teď už bych opravdu docela rád zakotvil v té vaší hospůdce. Sedneme si venku nebo uvnitř? Pokud chcete ocenit interiér restaurace, který je umístěn ve starém chmelovém skladu, doporučoval bych spíše vnitřek. No, sedí se tu opravdu dobře. Tak mi dovolte ještě poslední otázku. Jaké pivo tady točí? Pochopitelně vlastní. Součástí této restaurace je totiž i malý pivovar. A tak můžeme na vlastní oči sledovat, jak se tu vaří tradičním českým způsobem pivo z místního sladu a žateckého chmele. Už nám to z té pípy pěkně točí. Tak na zdraví, pane kolego. A ať se vám tady líbí. Na zdraví. A můžete mi říct, jak by se mi mohlo nelíbit ve městě, kde je pivo doma?